Ahoj, dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Oleksij Kozhanov a jsem generálním tajemníkem ICC Ukrajina. V ICC Ukrajina plně podporujeme program Obnova Ukrajiny. V tomto videu vysvětlíme, proč jsme vyvinuli portál Obnova Ukrajiny a jak pomůže firmám snadno najít a sledovat projekty, které je konkrétně zajímají. Pomůže také zahraničním firmám najít ukrajinské podpůrné služby a partnery, které mohou potřebovat k úspěšnému podání nabídek. Dovolte mi začít vysvětlením, proč jsme portál vyvinuli a co poskytuje. Ukrajinská vláda má dvě skvělé platformy na podporu programu Obnova Ukrajiny. Jednou z nich je Dream, kde místní komunity a státní společnosti zveřejňují, sdílejí a vylepšují své projekty a poté hledají financování. Jakmile je projekt schválen, přesune se na Prozoro, kde je vypsán na výběrové řízení a je přidělen uchazeči, který poskytne nejlepší nabídku podle zveřejněných kritérií. Ale v našich rozhovorech, zejména se zahraničními firmami, jsme zjistili, že chtějí jednotné rozhraní k těmto dvěma platformám s více nástroji pro vyhledávání a sledování projektů, o které mají zájem. Také požadovali podpůrné služby, které by jim pomohly účinně se zapojit. Proto jsme vytvořili portál Obnova Ukrajiny. Poskytováním jednotného rozhraní s nástroji pro sledování pracuje na podpoře Dream a Prozoro, nikoli na konkurenci s nimi. Věříme, že účast více zahraničních firem v programu Obnova Ukrajiny je prospěšná pro Ukrajinu. Mohou poskytnout zdroje, zkušenosti a technologie, které jsou buď nedostatkové, nebo v Ukrajině prostě nejsou dostupné. To neznamená, že portál neposkytuje cenné funkce ukrajinským firmám. To ano. Nicméně, zavedené ukrajinské firmy si možná již vyvinuly vlastní systémy pro orientaci v Dream a Prozoro. Předplatitelé také dostávají e-mailová upozornění, když jsou zveřejněny nové projekty nebo když dojde k aktualizacím těch, které sledujete. To má další výhody, protože pomáhá předplatitelům připravit se na projekty, které se později otevřou k výběrovému řízení a také udržet náskok před konkurencí. A pokud potřebujete podporu, sekce Helpdesk je tu, aby vám pomohla tuto podporu najít. Takže to je úvod. Podívejme se blíže na portál. Nejprve zde máme jednoduchý diagram, který ukazuje, jak portál Rebuild propojuje podpůrné služby a poskytuje jednotné rozhraní do Dream, Prozoro a platformy pro elektronické výběrové řízení PublicBid. Později v tomto videu Pokaty tyto aspekty vysvětlíme podrobněji, ale myslel jsem, že poskytnutí přehledu MediaBee pomůže okamžitě zasadit vztahy do kontextu. Na následujících snímcích se podíváme na portál a vysvětlíme jeho hlavní funkce. Zde můžete vidět úvodní stránku portálu Rebuild Ukraine, zobrazuje stručný popis služby a také aktuální počet žádostí o návrh. Můžete vidět, že v době pořízení tohoto snímku obrazovky bylo více než 13 000 projektů. Podle našeho názoru je toto číslo příliš vysoké na to, aby bylo zvládnutelné. Proto jsme zabudovali filtry, které vám umožňují sledovat pouze ty projekty, které vás zajímají. 13 000 projektů se může zdát hodně a nové projekty jsou přidávány téměř každou hodinu, ale pamatujte, že se očekává, že program Rebuild Ukraine bude zahrnovat projekty v hodnotě 50 miliard amerických dolarů ročně po dobu následujících 10 let. Existuje mnoho příležitostí pro zahraniční firmy, aby se zapojily. Pokud byste se po zhlédnutí tohoto videa chtěli přihlásit k odběru, stačí kliknout na tlačítko Přihlásit se k odběru v pravém horním rohu stránky a postupovat podle pokynů. Na stránce s cenami uvidíte, že vaše předplatné vám poskytuje neomezený přístup k portálu na rok a virtuální stánek na 2 fórech Rebuild Ukraine každý rok. Tyto akce jsou skvělou příležitostí k propagaci vaší společnosti a k navázání kontaktů s dalšími, kteří mají o program také zájem. Pamatujte, že nabídky mohou podávat konzorcia, takže byste se mohli chtít spojit s dalšími firmami. Také obdržíte 2 firemní delegátské vstupenky na obě tato fóra. Tyto akce vám pomohou zůstat v obraze, setkat se s poskytovateli služeb, kteří mohou podpořit vaše nabídky a navázat kontakty s potenciálními partnery. Kombinovaná hodnota stánku a delegátských vstupenek je 1580 €, ale to je zahrnuto ve vašem předplatném. Nemusíte platit nic navíc. Tato fóra se konají virtuálně, takže jsou velmi nákladově efektivní a snadno dostupná odkudkoliv. Nyní se podívejme, jak portál funguje zevnitř.
Jak jsme viděli na úvodní stránce, existují tisíce aktivních projektů, ale víme, že pouze do těch větších se vyplatí investovat čas a zdroje. Proto jsme vyfiltrovali projekty s hodnotou menší než $500,000. Když se přihlásíte do portálu, uvidíte seznam sledovaných projektů, které mají status aktivní a minimální hodnotu $500,000. V tomto příkladu je jednotý 236 aktivních projektů, představujících minimální hodnotu $120 milionů a v praxi mnohem více. Abyste se mohli více zaměřit na projekty, které vás zajímají, můžete také označit projekty, které pro vás nejsou relevantní, vlajkou v zaškrtávacím políčku pod sledovat. Tyto projekty budou okamžitě přesunuty do archivu. To vám pomůže soustředit se pouze na ty, které pro vás skutečně mají význam. Projekty jsou také seřazeny podle jejich statusu v životním cyklu projektu. Pokud je vezmeme postupně, čekající, jedná se o projekty v rané fázi zveřejněné na Dream. Jsou v procesu upřesňování a čekají na schválení a financování. Toto je začátek projektového potrubí. Aktivní. Tyto projekty byly schváleny a mají dobře definovaný rozsah v rámci Dream. Nalezení zajímavých projektů v Dream vám dává čas připravit nabídky na dobu, kdy budou zveřejněny v Prozoro. Ale pamatujte, že podléhají úpravám. A když jsou zveřejněny v Prozoro, jak uvidíte, mohou být rozděleny na subprojekty. Nabízení. Tyto projekty jsou nyní oficiálně otevřeny pro tender na Prozoro. Kvalifikace. Nabídky byly podány a Prozoro je přezkoumává, aby rozhodlo, kdo se kvalifikuje do další fáze aukce. Kvalifikované nabídky vstupují do fáze aukce. Přidělení. Prozoro vybírá vítězného uchazeče na základě dříve zveřejněných kritérií. Uzavírání smlouvy. Vítěz je informován a konečné podmínky smlouvy se vyjednávají. Podepsání smlouvy. Dohoda je uzavřena a smlouva je podepsána. Takže takto můžete sledovat projekty, které vás zajímají po celou dobu jejich životního cyklu, od raného plánování až po podepsání smlouvy. Jak zde můžete vidět, seznamy projektů ukazují souhrnný popis pro každý projekt. Pro více podrobností stačí kliknout na projekt, který vás zajímá. Podívejme se, co uvidíte, když otevřete projekt, který je označen jako aktivní. Zde je podrobnější pohled na projekt uvedený jako aktivní. Stejně jako všechny vysněné projekty, i tento obsahuje fotografii. Na spodní části stránky jsou 2 tlačítka. Dream. Toto vás přenese k plnému popisu projektu na platformě Dream. Na to se podíváme na další snímku, tlačítko Prozoro. Toto ukazuje část projektu, která již byla dokončena. Je důležité vědět, že projekty Dream mohou být rozděleny na menší subprojekty, z nichž každý má svůj vlastní proces výběrového řízení Prozoro. V tomto případě měl projekt celkový rozpočet přes 37 milionů hřiven a k dnešnímu dni byl dokončen jeden subprojekt v hodnotě 400 000 hřiven, což znamená, že téměř 37 milionů je stále otevřeno. Podívejme se, jaké další podrobnosti získáte, když následujete tyto odkazy na Dream a Prozoro. Takto vypadá popis projektu na platformě Dream, když následujete odkaz z portálu. Stránka ukazuje úplný popis, i když množství informací je příliš velké na to, aby se vešlo na jednu obrazovku, ale máte představu. Nyní se podívejme na záznam Prozoro pro ten malý dokončený subprojekt. Zde můžete vidět podrobnosti Prozoro pro subprojekt, který byl oceněn na 400 000 hřiven. Rozhraní je v angličtině, ale mnoho obsahu je stále v ukrajinštině. Pracujeme na vylepšení portálu, které přeloží tyto informace do angličtiny. Až to uděláme, nebude za to účtován žádný další poplatek. Jednou z velmi užitečných funkcí zde je, že vítěz kontraktu je jmenován, je uvedena kontaktní e-mailová adresa, takže pokud vás projekt zajímal, ale nevyhráli jste výběrové řízení, můžete se stále spojit s vítěznou společností, možná nabídnout své služby nebo se spojit na budoucí příležitosti. Podívejme se nyní, co dalšího je k dispozici. Zpět na stránce projektu se podívejme na seznam nabídek. Tohle jsou všechny projekty, které jsou nyní oficiálně otevřené pro výběrové řízení. Také, pokud se podíváte vlevo, uvidíte modrou ikonu, která naznačuje, že od mého posledního přihlášení jsou nové položky. Kliknutím na popis projektu nám pak poskytne více podrobností o této příležitosti. V
tomto příkladu můžete vidět další podrobnosti. Navíc máte 2 možnosti, jak získat ještě více relevantních informací z platformy Prozoro. Tyto možnosti jsou označeny modrými tlačítky, stránka výběrového řízení a plán. Podívejme se na ně postupně. Toto je stránka výběrového řízení projektu v Prozoro. Stejně jako v předchozím příkladu výňatku z Prozoro je rozhraní v angličtině, ale část obsahu je v ukrajinštině. Jak jsem řekl, pracujeme na řešení, jak tento obsah poskytnout v angličtině. Budete potřebovat tyto informace, stejně jako informace ze stránky plánu, pokud chcete podat nabídku. Bohužel, prozatím, jak uvidíte, se stránka plánu zobrazuje pouze v ukrajinštině. Zde vidíme odpovídající stránku plánu pro stejný projekt. Na této stránce byste také viděli odkaz ke stažení PDF souboru, který poskytuje další podrobnosti. Jak jsem řekl, vše je v ukrajinštině, ale pokud skopírujete a vložíte text do Google překladače nebo DeepL, můžete rychle získat překlad zdarma. Budeme také pracovat na automatizovaném řešení překladu pro tuto stránku. Dobře, vraťme se k portálu. Zpět na stránce projektu uvidíte také odkaz na váš archiv. Zde najdete projekty, které jste označili jako nesledovat. Pokud změníte názor a chcete sledovat projekt uvedený zde, stačí kliknout na zaškrtávací políčko pod sledováno, abyste odstranili příznak a projekt se vrátí do vašeho aktivního seznamu. Nyní se podívejme na některé další klíčové funkce, které máte na portálu k dispozici. Další v levém menu je veřejná nabídka. Pro podání nabídky na jakýkoliv projekt uvedený v Prozoro musíte projít vládou schválenou eTender platformou. Doporučujeme použít veřejnou nabídku. Registrace je zdarma a velmi uživatelsky přívětivá. Zde najdete krátké video ukazující krok za krokem proces registrace u veřejné nabídky. Také uvidíte odkaz na kontaktování Mariny Buzan-Svirské, mé kolegyně, která vám může pomoci s jakýmikoliv dotazy ohledně registrace nebo podání nabídky. Je zde také tlačítko, které vás přímo přesměruje na veřejnou nabídku pro registraci nebo přihlášení. Doporučujeme, abyste se zaregistrovali co nejdříve. Nestojí to nic a nezavazuje vás to k ničemu. Je to však nezbytný krok, který je třeba dokončit před podáním nabídky. Budeme přidávat další návody na podávání nabídek a orientaci v celém projektovém cyklu. Zde a v sekci Helpdesk. Dále se podíváme na váš firemní profil, uživatelský profil a možnosti fóra pro obnovu Ukrajiny. Ve vašem firemním profilu můžete přidat důležité informace o vašem podnikání. Brzy rozšíříme možnosti pro popis vašich produktů a služeb, což usnadní potenciálním partnerům v programu Obnova Ukrajiny vás najít a kontaktovat. Tato stránka také zobrazuje podrobnosti o vašem předplatném, včetně poplatků a jak dlouho trvá váš přístup. Uživatelský profil zobrazuje vaše kontaktní informace a přihlašovací údaje. Ujistěte se, že vaše e-mailová adresa je vždy aktuální, protože sem posíláme veškerou komunikaci týkající se portálu a vašeho předplatného. Pokud potřebujete aktualizovat některé z vašich údajů, jednoduše proveďte změny zde a klikněte na Uložit. Nyní funkce Fóra pro obnovu Ukrajiny. Fóra pro obnovu Ukrajiny se konají 2krát ročně. Jedná se o plně virtuální akce a předplatitelé si mohou vybrat sezení, která nejlépe odpovídají jejich časovému pásmu. Na těchto fórech uslyšíte nejnovější aktualizace o programu, setkáte se s poskytovateli podpůrných služeb a spojíte se s dalšími společnostmi, včetně potenciálních partnerů pro společné nabídky. Na fórum, které vyhovuje vaší lokalitě, se můžete zaregistrovat přímo z portálu. Nyní dokončíme pohledem na Helpdesk. Jak jsem již zmínil, portál je navržen tak, aby vás podporoval v každém kroku přípravy vaší nabídky. V Helpdesku najdete kontaktní údaje na odborníky ICC, kteří vám mohou pomoci s konkrétními dotazy, bogaky s odkazy na průvodce a podpůrné služby třetích stran, pravidelné aktualizace v reakci na nejčastější dotazy, které dostáváme. Neustále přidáváme nové zdroje na základě zpětné vazby od předplatitelů, takže pokud něco potřebujete, dejte nám vědět. Tím se dostáváme na konec přehledu portálu. Doufám, že vám to bylo užitečné a že vidíte, jak vám to může pomoci připravit se a získat náskok před konkurencí. Děkujeme, že jste sledovali toto video. Brzy vydáme další videa, která se budou zabývat tématy jako jsou podrobnosti o životním cyklu projektu, důležitost elektronických podpisů, jak připravit a podat úspěšnou nabídku. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte mě kontaktovat přímo.
Moje e-mailová adresa je uvedena zde na snímku. Hodně štěstí s vašimi nabídkami a děkujeme za váš zájem o program Rebuild Ukraine. Webovou adresu portálu Rebuild Ukraine můžete vidět na tomto snímku a v popisu na YouTube níže.